na to přijde. Ale bylo by fajn, kdyby tam... Většinou vás jsme si začátek. Cože? Jsme si začátek. Dobře, tak já budu dělat. Jako ten chci. Ještě jednou, jo? Ještě jednou. Tak ahoj. Já tady mám tam nějaký návod, co jste si mohli třeba přečíst o přestávce. A chtěl jsem to využít jako takový crowdsourcing a benchmarking, protože pak uvidíme, co s tím provedeme. A bylo by fajn, kdybyste se tady na notebookách a na svých mobilech připojili na lokální Wi-Fi, abyste se pak mohli připojit na mě a něco zkusíme. Tak, kdo se to tu sešel, já bych měl pár otázek na vás. Chtěl jsem se zeptat, kdo tady je PHPčkař? Dobře, skoro všichni. Kdo třeba občas píše nějaký HTML, CSS a tak? Trošku míň, ale hodně. A kdo používá LS, nějaký kompilér, třeba CoffeeScript, tak skoro všichni. Super. A teď něco o mně, abyste viděli, kdo vám tady co bude chtít, co povídat. Tak já se jmenuji William Kopecký, kamarádi mi říkají Vilík. Pracuju v Klevisu. Chodil jsem na poslední soboty, dřív než to byly poslední soboty. Jsem takový netahipster. Trochu vyvíjím, trochu kódu, trochu designu, trochu UXu. A rád hrám na nějaký hudební nástroje. Na Twitteru a na všem jsem jako William Kopecký, tak je prosím followujte. A tak už to nebudem protahovat. To distro, to je taková věc na prototypování, což já docela dělám. Co to je? No. Asi všichni, kdo neví, co je prototypování, nebo nějaký prototyp, co si to tím představí. Asi nikdo, že asi to. LiveReload asi taky všichni známe docela, že něco si uložím a ono se mi tam někde znova načte. Asi taky jasný. A mockup data model, to je trochu divná věc. A k tomu se dostaneme později. Ristretto, no. Co to je, protože to má tak milionní název, co? Nějaký větl tam. Je to kafarský název. Proti espresu je to skoro stejný, jenom tím, že je tam jemně nic namletá káva, tak se za stejnou dobu načerpá menší množství, takže je to intenzivnější chuť a tak. Ale o tom tady nebude povídat, že jo? Nechcem tuhle ristretto prototypovací utilitku, která je postavená na Gruntu, který tady před chvílí představil Kubajs. Takže na Grunt potřebujeme Node.js a NPM-ko, to asi taky je jasný. Tak on zjednoduše se nainstaluje Grunt. A Grunt obsahuje všemožné tásky na všechno, jak taky Kubajs říkal. Další věc tohoto prototypování je, protože my v Klevisu děláme na Lete a máme rádi Latte, tak jsem si říkal, že by bylo super prototypovat rovnou v Latte. Tak jsem si na to napsal takovou věc. A pak JSON a Neon data, když prototypuju a nebudu si rozbíhat nějakou databázi nebo tak něco, prostě si chci ty data napsat do nějakého JSONu nebo Neonu a pak aby se mi nějak odpadovali do těch šablon. A o tom to je. A asi bude lepší si to ukázat, co? Takže když si skočíte na adresu GitHub, William Kopecký, jmenuje se to example. Tak tady je nějaký takový základní skeleton, s čím já většinou začínám pracovat. Tady je nějaký takový návod, jak si to naklonuju a pustím doma. Tak to zkusíme. Pak tam je nějaký adresář www, ve kterém je už pár věcí, nějaký šablony, tady vidíte layout, známe nějaký artikl, index. Teďka, protože je to Gruntový balíček, tak si potřebujeme instalovat ty závislosti. Jednoduše reformovat install. To chvilku trvá, ale není moc dlouho. Kolik tam toho taháš? Tak volím,
já nic moc, ale oni ty šablon, ty knihovničky, co já používám, tak ty to používají víc. A už to máme, no. No, a teď si můžeme pustit, co tam třeba máme. Takže podle návodu tady je, že si mám pustit Grunt Dev. Tak to pustím. A teď se mi tady u sebe na portu 8000 něco pustilo. Já ten port změním, ať to je jednodušší. Nějaký restrict.json, kde si nastavuju ten port, tak si tam dám 80. A teď teda zase pustím ten green dev. Pustí se mi to na 80. A tady si dám localhost. Takhle. Takhle. A tady se mi načet ten můj servčík, co tam byly nějaký ty věci. Tak co se teda stane, když tady změním něco v tom indexu? Tady vidíme hello coffee lover a já tam napíšu hello posobo, čáci a uložím a vám se mi to tady reloadne. Teď když si vezmete ty svoje notebooky a mobily a napíšete si tam přistoupíte na webu na tuto adresu, tak by se vám taky mělo ukázat to samý. Budu rád, když to zkusíte, a když to někomu nepůjde, tak se přihlaste nebo tak něco. Jde? Yes. Co tam? To nehrůj. Ale, bezpečnost jsem zase tak moc neřešil. Jestli to, yes. Tak to všechno to máte, co? Jako proto vás tady prosím, jako doma nemám tolik zařízení, abych to vyzkoušel, co to vydrží. A třeba tady si můžu pustit i takovýhle emulátor Windows Phone, můžu si pustit VirtualBox a pustit si tam, co mi vydrží počítač. A všem si můžu takhle zdebugovat, takže teď třeba vidím, že na tom mobilu se to nezobrazuje moc hezky. Tak si vemu tady layout a přidám tam takový betaták. A asi jsem tam udělal něco špatně. A na tom mobilu jsem to viděl. To je Windows Phone. No, Windows Phone. To je Windows Phone, to je v pohodě, to není tvoje chyba. Tak dík. A prostě to takhle hezky funguje. Teď tady mám nějaký CSS. Samozřejmě to dělá takový ty chytrý věci, že když změním CSS, tak se mi načte jenom to C. Ten Windows Phone dělá divný věci. Načte mi to jenom to CSS, takže když si třeba budu mít v JavaScriptu nějaký rozjetý stav, tak mi to nenačte celou stránku znova, ale zůstanu tam, kde jsem, což je super. A pak když se podíváme ještě tady na ten index, tak já tady občas používám takovou magickou nějakou proměnou model. Odkud se vzala? Tady je v tom BVV takový adresář model, tam si můžu JSONem a mailem přidat nějaký soubory JSON nebo mail. A tady jsem si přidal articles a user. A tady je používal při šabloně, prostě se mi tam zpropagujou. Takže když tady mám model user a tady vidím, že mám jméno John Doe, který se mi ukazuje tady. A teď jsem přidal třeba Davidek Dudnu. A ono se to prostě načte s tím. Můžu používat mail, nebo kdo má rád JSON, tak takhle zase můžu mít třeba články. A on se tam zase načte. Většinou mi to běhá rychlejce, ale možná, kolik je vás připojeno teda na to? Tak, jo,
Tak. I s mobilem běží dvakrát. Tak super, tak jestli to furt stíhá, sice to jezdí trošku pomalejší, než když si jedu jenom sám doma, ale je to super, furt to funguje, nespadlo to. Takže tohle jsou takové ty základní věci, s čím se v podstatě dá navrhnout nějaký jednoduchý web. Když si tohle to shodím, teď vám to možná vše vypadne, tak si můžu ještě udělat grunt. Což udělá takovou věci, že zkompiluje ty neony a laté soubory a hodí je do nějaký publish složky, kterou si to můžu určit, nebo mi to dá vedle. Takže tady teď mám překopírovanou tu složku, co byla v podstatě to www. Ale místo laté souboru tam jsou HTML soubory a v modelu místo neonů je chyba. Tak to je nějaký bodnísek. No, tohle to se hodí třeba, když potřebujete klientovi ukázat, jak jste pokročili s tím prototypem, tak já si to hodím třeba na Dropbox a posílám jim tu veřejnou adresu a oni si to tam proklikají a je to v pohodě. Možná jste zkoušeli, že tady, když kliknete na článek, tak se vypadl server. Když kliknete na článek, tak se dostanete někam na článek a zase když si v těch articles něco změním, tak se mi to tam taky ukáže. Když si otevřu šablonu toho artiklu, tak tady používám třeba helper taxi, listuje to, má předinstalovanou taxi, protože to se mi občas hodí. Takže rovnou ten obsah, který tam má v sobě nějaký texty, tady nějaký odkaz, tak mi to překompiluje na texty a prostě to jede. Tak tohle je takový základ a teď jak byla ta přednáška o gruntu, tak se podíváme, co máme tady v grunt.js. Tady nějaký takový nastavení toho listreta a tady jsou ty ten config. Ristretu jenom předávám v podstatě obsah toho ristretu JSON souboru. To je nic zajímavého. Pak já tady používám ještě watch, protože mi připadá lepší než ten standardní watch, co je od gruntu oficiálně. Líbí se mi, že tady si můžu pro každý typ souboru udělat vlastní callback. Že když chci refreshnout CSS, tak není potřeba refreshovat celou stránku, takže se to pak spustí tenhle task, listuje to style sheet, ale pro všechno ostatní mi to hodí, listuje to pages. A jo, tady se načítají teda nějaký takový věci, a tady jsou ty dva základní tasky, dev a build. Dev spustí tady nějaký server, a pak ještě watch, a on už to běhá, build spustí, listuje to publish a hotovo. Nic složitýho. Ale výhoda toho gruntu je v tom, že můžeme používat les a coffee a tak. Tak si to třeba ukážem. Tak si nám to třeba. Les a coffee. Mezi tím, co se nám stahuje, tak si už do toho GNOME fileu můžeme napsat nějaké ty nastavení. Já jsem si tady už nějaký připravil. Třeba les by mohl vypadat nějak takhle. Mám tady jiný dovolání. A tam ten toho les
OSu dáváme nějaký task compile, který si bude pracovat s tady těma souborama a říkáme mu, že ve složce www.les bude nějaký screen.les, který chceme skompilovat do CSS/screen.css. Tak si teda tady třeba uděláme složku a dáme tam ten soubor screen.les. Tady se nám to už nainstalovalo. Tak to zkusíme pustit, co nám to řekne. Prošlo nám to. Tady asi všechno stejný. A teď si ten grip, ten screenless. Okay. Zkusíme třeba upravit. Tam nám nic nedělal. Máš odložený v tom patronáku ten screen.css. Screen CSS byl tam je fakt stejný, ten tam byl předtím tady ten starý, ale já vím, čím to je, protože ještě jsem neřekl, kdy se to má pustit. Takže tady si teď dám callback, když se změní nějaký less soubor, tak chci pustit less compile. Trošku šel, když píšeš někomu na ICQ, na ICQ, a nebo ti zešlu ta zábelovka. To nevím. No, když to měníš mi pod rukama. Jo, takhle, jo, sorry. Příště varovat, takže. Příště zkusím nějakou hezčí barvu. Jo, děkuju. Takže tenhle sem lesám nějak tak funguje. Office script zkusíme později, teď se zkusíme třeba vrátit k tomu malwareu, který se tady taky dá slušně využít. A zkusíme si teda vzít... třeba... Bootstrap. S tím se dobře prototypuje. A tak teď se mi přes ten malware instaluje Bootstrap někam do www.lips. Protože jak jsme viděli ten soubor bower.rc, tak tam jsem si nadefinoval, že to nechci dávat do adresáře výchozího, ale prostě do adresáře lips. Takže tady mám layers bootstrap a protože to bylo závislost na jQuery, tak to nainstalovalo jQuery. No a teď v tom screenless si můžu naimportovat ten bootstrap. Nějaký zásad. Zruším a pustím znova. Tak a teď už, jestli jste si všimli, tak se změnil font, protože to je výchozí bootstrapácký font. A teď už si v těch index.lat.e třeba můžu tady udělat nějaký tlačítko. Takže jdem na index a tady máme všude cizí tlačítko. Takže to funguje docela dobře. A takhle stejně jako ten les, tak si tam můžeme dát to coffee. Můžeme si dát, že když se změní nějaký javascriptový soubor, tak se mi pustí testy a tak. Vlastně se v tom restretu dá dělat malý baby docela slušně, když nepotřebuji tam nějaký PHPčko a dynamicitu. Tak prostě si to zkompiluju a pak to běhá rychle i na hostingách zdarma v podstatě, který nemá žádný server-side, skriptování. Nějaký věci v tom dělám a takhle to funguje. Tak další otázka pak je, co když
se chci od prototypu posunout na nete aplikaci, když už mám tady nějaký ty šablony a tak. Tak na to jsem udělal takový repozitář. No, podíváme se, nejdřív se nainstalujeme přes Composer, Git Project, Netel, Skeleton, Sandbox. Nebo to je Sandbox? Sandbox, jo. Máme ten sandbox nějaký a teď si přes ten Composer můžu nainstalovat Metaristretto. Tak, takhle se nám vystřela ta nedávka. Teď tady máme ten sandbox a když si dáme app config, config local, tak si u sebe můžeme tam přidat třeba extension. Jo, je to na vývojářskou verzi, no. Když nevím, já jsem ten sandbox asi nenainstaloval. To je zainstaloval stejný verzi. Aha. Tak to je blbá ukázka tohle. To je pohodě, to změní kompůzor, že jsi na Facebooku. Jo. Dobře, tak zkusíme takhle. Takhle? Jo? To bych zkusil, no. A já kompozor update. Tak jo, tak to zkusíme. Pašu. Dneska to trošku zastávají. Tak já bych to přijde, jak nám bych si breaky. Co? A budeme bych si breaky a to bude pojď. Thank you.
Guinness v Braze 2.0 na Braze 1. Taková složitá aplikace tady byla, my jsme to takhle skladně gridli. Dobře, takže... Kolik odborníků na to stačí? Tam se tady ukázalo, že se to snažilo načíst nějaký registr toho z nějakého localhostu, ale ono žádný není, protože to musíme pustit třeba na té posobotě můžeme pustit grunt dev, ten běží na té 80 a já jsem tady dal zatím pro začátek 80. Sice to jsou jiný projekty, ale on mi, když změním něco v té posobotě, tak se mi to refreshne tady ten sandbox. Užitečná věc, to se vidí. Tady už to proběhlo. Když se podíváme do zdrojáku, tak mi to nakonec někam přihodilo tam ten kousek kódu. To dělá ta extension, to je všechno, co dělá. Že prostě tady přidá nějaký JavaScript z hostnameu na 80, to je ten port, co jsem tam zadal. A zbytek už si dělá to listretom. Tak zkusíme tady ten index třeba uložit a jestli se to refreshne. Refreshuje se to. Teď ten přechod jako z té posoboty na ten sandbox. Musím si přehodit ten grunt file. Když chci ty, no, asi musím taky ty závislosti toho NPM-ka, Moodle. A pak si můžu nastavit adresáře, jaký chci sledovat. Jeden je www.dir, to je tady. Www.dir bude asi vždycky www.čko, většinou projektů, a pak je třeba latte.dir. Tam si můžu dát třeba app. Vlastně můžu celou appu. Tady mám ty dva adresáře, takže když si skočím tohle. Skočím, ne přesunout. Tak už můžu tady ten grunt vypnout a jít si do toho. A tady si můžu pustit ten grunt dev. Takže takhle jsme si pustili ten server už tady. Tady mám tuhle věc. Teď když si v tom sandboxu tady v aplikaci ten play open čte. Thank you.
šablony se musí trošku jako překopčit ročně, protože ta struktura jenom v tom VVV děru neodpovídá žádným prezentům a tak. Takže na to asi žádná inteligentní způsob nebude. Ještě jsem vlastně zapomněl říct, že v tom, že i v tom prototypování můžeme používat třeba nete formuláře. No v šablonách není problém udělat tohle. Šablony toho prototypovací věci, tady do indexu, a tady to prostě dokonce na prvě vypíšem. Na té 80. Máš se ze správně výstav. Tak asi to musí být na začátku ten slash. A tady mám to políčko. Zatím to nefunguje s těma, my máme tady ten klientský skript Neteforms, ale ten si tam taky můžeme jako dohodit. To jsem zrovna nedávno říkal Davidovi, nebo dělal išu na lete, že by mohl že by mohl udělat bouver repozitář jenom pro to Neteforms. To zkusíme nainstalovat. Se to refreshne a teď když to pošlu, tak už mi to hodí tu chybu meťáckou. A o tom to je. To už jsme udělali. To už jsme taky udělali a teď končíme. Takže jestli máte třeba nějaké otázky, tak on se tvrdík se hlásí, nebo co to dělá. Tak on zase chystá tleska, tak jestli nemáte otázky, tak můžeme on zanechat tleska. Já bych se asi zeptal, když tam použili nějak strašně moc technologií, tak jsem z toho mohl zrekapitulovat, co všechno tam bylo použitý, abych si v tom nějak zorientoval. Jsem se trochu ztratil, kde je přednášek. Můžu tady na papír? A že tam bylo něco na víc sportech a tak co běželo na který vapor. Já jsem to měl připravený. Bylo to trochu už toho moc. On za to studial. Dobře, no. Tak máme jako klient, který je ten task manager. Z toho task manageru můžu pustit nějaký server, který jsme tady zkoušeli, jako to je to ristretto. Takže jedna věc je server. Máte takhle. Pak další věc je tam jako ten watch. Ten server, že ten Nodeway server. No, Nodeway. Přes Express, jestli znáte Nodeway věci. Ten watch dělá, že sleduje ty změny souborů
a když se něco změní, tak já si můžu pustit nějakou svoji akci. Pak tam jsou nějaký ty restrieto věci, jako restrieto dvojtečka, pak tam jsou to pages nebo style sheets a to je taková akce, kterou když vyvolám, tak ona udělá jenom to, že pošle git požadavek na lomeno něco a tam, ne, to je zbytečné, prostě tohle se task refreshne ty servery, buď to ty style sheety nebo jenom stránky. A pak do toho gruntu si můžete nadefinovat všechny ty zbylý věci, jako les, kofí a tak. Takže to je ta jedna věc. Na tomhle serveru běží, nebo s tím se spolu spouští i websocketový server na to posílání těch signálů o refreshy. A to je asi ta nudová část. Jo, pak tam je vlastně ještě ristretto, který kompiluje ty neony a latek, kde se na pozadí pouští PHP script, který se bere nete a tam to kompiluje a pak to vrací tomu nodu, který to nází do tohohle serveru a posílá. Prasána, ale co? Je to lehčí, než jsi psal vlastní browser. No, určitě. takže k tomuhle jasný. Pak teda, jako když už to mám na té nete apce, to si můžu pustit v Apache nebo přes tu příkazovou PHP řádku. A to je jedno, na jakém portu si to pustím, ale chce to jiný port, než ten, co má ristretto. Já jsem tam dělal spíš obráceně, že jsem hodil 80 ristretto a nelogicky třeba 8000 to PHP, spíš by to bylo logičtější obráceně. Takže na čem si pustím to PHP je jedno. Tam to ristretto, ta extension přidá do každý response, která má nějaký HTML typ, tak nakonec přidá ten JavaScript, který se připojuje už na ten port tohohle serveru. Takže je tam cross origin, který je teda povolený nějak tam. No a když se něco stane, tak tam ten server o tom dá vidět přes websockety tomu PHP serveru a ten se refreshne. A spíš je tak jenom klientu, co má tu stránku a to se refreshne, anebo jenom ty starší, ty se refreshnou. Ještě něco? Ne? Dobrý. Tak asi všechno, jo. Tak dík za pozornost. Já ještě se tě zeptám. Ohledně těch formulářů, no. Je tam nějaká možnost teďka, nebo jestli plánuješ do budoucna možnost uložit si ty data z toho formuláře nějak současně třeba? Je to jenom, jo, zvažuju, jako, že byste mohl číst ty postdata, to teď nejde, ale jako víc bych tam s tím úplně nechtěl dělat, protože... Ale tak normálně potřebuji to post. To tady nefunguje. Ne. Ne, ono to na to nete neposílá, jako, tam jenom kompiluju ty šablony. Předám tam nějaký jako ty proměnný a to není jako request do PHPčka. Ale jako tohle to chci dělat zrovna, ale přijde mi to trochu zbytečný, že už to trošku odvádí pozornost od toho, že prototypuješ jenom a neměl bys tam dělat až takovouhle dynamiku. Už i ty jako mock data nějaký jsou trošku jako navíc. Ale mně se s tím dobře dělá, že třeba máš 50 článků a chceš na to mít jenom, nechceš to Ctrl-C, Ctrl-V, kopírovat nebo tak něco. Já třeba nemohu unáhnout potřeba ty data třeba ukládat, ale vůbec mít jenom nějakou třeba zpětnou vazbu, prostě vrátí se mi fleška, vlastně bylo to uložené, něco takového, jestli tam jde. No, já bych to spíš řešil, jako že bys měl speciální stránky, jako třeba vždycky pomlčka success nebo pomlčka error a tak, jakože abys tohle to mohl vyexportovat a poslat to klientovi, aby si to mohl proklikat všechno. Takhle mě to dává smysl. Kdybys tam měl tu dynamiku, a už, tak už to nevyexportuješ s tím.